pěstování Kristova narození a příchodu pastýřů k jesličkám. Máje se pastorální ráz je zasazena do českého prostředí a pro svoji prostotu, svěží a radostnou atmosféru je už od svého vzniku srozumitelná širokému okruhu posluchačů. Českou mši vánoční autor složil v roce 1796. Jakub Jan Liba se narodil 26. října 1765 v Přešticích, takže je naším západočeským krajanem. Ze mše si poslechneme druhou část, která je nazvána Gloria.